Přátelé, já bych vám chtěl doporučit, aby z letošní Barum Czech Release Lean jste se dívali hlavně na videa VFT, protože VFT může natáčet i ty, řekněme, nedospělé posádky. Nedospělá posádka tady na Barum Czech Release Lean je posádka se startovým číslem 1 až 18, to znamená do 18 let. My video novinky natáčíme ty dospělé posádky, ale VFT, tady, který připravuje ty skvělá videa, tak tady na Barumce to pokryje všechno, takže já vám doporučuji tady z Barumky hlavně videa VFT. Jsou dost dobrý. Čau.